Téma, které jsme si pro vás připravili, se týká fetální medicíny a nitroděložních intervencí. My jsme začali s touto tématikou pracovat v roce 2011 v Podolí. A důvodem byla skutečnost, že v České republice vlastně do té doby nebylo aktivní žádné pracoviště, které by systematicky mělo nějakou velkou zkušenost v této oblasti, a řada těhotných, které měly nějaký problém, které měly nějakou komplikaci, která vyžadovala nějakou intrauterinní intervenci, tak vlastně neměla na koho se obrátit. A v současné době my víme, že existuje celá řada patologických stavů, které se vyvinou v průběhu těhotenství, u kterých víme, že pokud je dobře oddiagnostikujeme, tak jsme schopni jim nabídnout těm těhotným určitý postup, který může zabránit nitroděložnímu úmrtí, může zabránit extrémně časnému narození a dále může dramaticky zlepšit ten postnatální vývoj. A o tom bude ta dnešní přednáška, o tom bude to moje sdělení. My jsme to centrum otevřeli oficiálně v roce 2012 a předcházela mu několikaletá příprava a dotační injekce ze zdrojů Evropské unie v hodnotě asi 70 milionů korun. Já bych vám ukázal tento první obrázek, který nejedná se o případ intrauterinní intervence. To, co tady vidíte, je těhotná děloha u pacientky, která má poměrně závažnou komplikaci. Jedná se tam o morbidně adherentní placentu, kdy ta žena má v anamnéze císařský řez a placenta jí nidovala do oblasti toho dolního děložního segmentu a prakticky tam není možnost jednak porodit vaginálně, není tam možnost tu dělohu zachovat. A já jsem tady ten obrázek ukázal z toho důvodu, protože má evokovat určitou představu o tom, jak vypadaly ty iniciální intrauterinní intervence. Protože otázka nitroděložních výkonů vůbec není nová. Já se omlouvám za ten zvukový doprovod. Ale takhle vypadaly podobně intrauterinní intervence v 70. letech. V zásadě mám byste vypnout ten zvuk, prosím vás. Co by to vypnout? Vypnout ten zvuk, jestli by to šlo. Vlastně všechny intervence, které se prováděly v 70. letech, o kterých se vědělo, plánovaly se, připravovaly se, tak se prováděly na otevřené děloze. To znamená laparotomie, antepozice té těhotné dělohy, hysterotomie, luxace plodu do operačního pole, případný chirurgický výkon, hysterotomie, vrácení dělohy do dutiny břišní, eventuálně doplnění plodové vody a pak se čekalo. Určitě víte, s jakými komplikacemi asi ta těhotná mohla počítat, a to byl hlavní důvod, že prakticky v průběhu 80. let naprostá většina intrauterinních intervencí na otevřené děloze skončila. 90. léta minulého století jsou charakterizovaná tím, že se rozvíjí minimálně invazivní techniky. Tady vidíte ukázku, to určitě všichni znáte, je to pacientka, která má pánevní zánět, a vidíte, že po zavedení optiky přes pupečníkovou jizvu, naplnění dutiny břišní oxidem uhličitým, se zavedou porty a vy máte možnost pomocí 2, 3 až 4 portů libovolně manipulovat dutině břišní. A to byl základní faktor, který přispěl k rozvoji fetální medicíny, protože se zkvalitnila zobrazovací technika, zkvalitnily se operační přístupy a zkvalitnilo se instrumentárium. A to byl základní spouštěcí moment, kdy si někteří, hlavně gynekologicky orientovaní operatéři, uvědomili, že se tady otevírá opět znovu určitá oblast pro zamyšlení se nad tím, zda nenastala ta správná doba, aby se mohlo znovu se vrátit k těm některým diagnózám a podívat se do dutiny děložní instrumentáriem endoskopickým.
Byla by chyba se domnívat, že není možné udělat žádnou intrauterinní intervenci bez nějakého rozsáhlého přístupu. Bez laparotomie, hysterotomie nebo zavedení nějakého optického systému. Existuje celá řada patologických stavů, jako jsou například arytmie plodu, anémie plodu, které můžeme vyřešit tím, že aplikujeme medikaci přímo do plodu nebo matce, následně transplacentární přestup, a nebo aplikujeme třeba transfuzi do pupečníku. To jsou věci, které jsou relativně dobře odzkoušené v dnešní době. V České republice provádí celá řada pracovišť, ale to, co zůstává omezeno na minimum, a v současné době si myslím, že si můžu klidně troufnout, že hlavně na naše pracoviště, jsou minimálně invazivní intervence typu endoskopických operací na tělozné děloze, a pak jsou to některé vybrané výkony na otevřené děloze. První patologickou jednotku, kterou jsem si pro vás vybral, je vrozená vývojová vada, kdy se plod rodí s poruchou u závěru hranice mezi dutinou hrudní a dutinou břišní s brániční kýlou. Tady vidíte, jaká je incidence, ta frekvence není vůbec vzácná. V naprosté většině případů ten defekt je lokalizován na levé straně a naše pracoviště koncentruje všechny děti, které se narodí postnatálně a prenatálně z celé České republiky, ze Slovenska, rodí se u nás, ty těhotné k nám přijedou, porodí a následně se ty operace provádí postnatálně na našem pracovišti. Tady vidíte ukázku takového novorozence, který se narodí. Zhruba až ve 40% případů se ten jedinec narodí a ten novorozenec, a my to nevíme. To znamená, že jsou obrovské rezervy v rámci té prenatální diagnostiky. To znamená, ta těhotná chodí ke svému ambulantnímu specialistovi, ten provádí screeningová vyšetření, na tu vadu nepřijde, ten novorozenec se narodí a následně se objevuje komplex patologických stavů a teprve pediatři potom přijdou v rámci vylučovacího systému na to, že ten novorozenec má brániční kýlu. Tady vlastně vidíte vlastně scan rentgenový, který vám ukazuje tu hrubě abnormální situaci v oblasti dutiny hrudní s dislokací srdce na pravou stranu, a tady vidíte, že v dutině hrudní se nachází části zažívacího traktu. Jsou různé systémy klasifikace, ten defekt může mít různý rozsah. Ty nejzávažnější stavy jsou doprovázeny herniací jaterního parenchymu, ledvin a sleziny do dutiny hrudní. A samozřejmě ten novorozenec má komplex obtíží, které pro něho mohou být fatální. Tady vidíte některé sekční nálezy a některé další ultrazvukové nálezy. A tady vidíte ukázku, jak to vypadá s morbiditou a s přežíváním. Ano. Vidíte, že v současné době ta úroveň té péče, kterou poskytují neonatologové, je taková, že poměrně velká část těch dětí přežije, i když v současné době stále nevíme, jaký je ten postnatální vývoj. Objevují se informace, které poukazují na to, že jedinec, který vyrůstá v nitroděložně s brániční kýlou, může mít i postnatálně poměrně zásadní negativní stavy z hlediska psychomotorického vývoje. Neví se, jestli je to následek těch opakovaných intervencí, které jsou v rámci postnatálního vývoje, a nebo jestli hlavní roli hraje hypoperfuze centrálního nervového systému v důsledku snížené ejekční frakce při dislokaci srdce v důsledku posunu orgánů dutiny břišní do oblasti dutiny hrudní. My máme k dispozici celou řadu diagnostických systémů a algoritmů, jak nejenom brániční kýlu poznat, ale jak ji i klasifikovat. Dále máme v současné době postup, který umožní té těhotné ženě nabídnout intrauterinní intervenci, o které v dnešní době víme, že může dramaticky zlepšit
to přežití a ten postnatální vývoj. Na tomto obrázku vidíte klasický ultrazvukový nález. Tady vidíte axiální řez hrudníkem, tady vidíte vlastně žeberní struktury. A tato část, ono to bude lépe vidět na tom barevném doplerovském mapování, je myokard, který je posunutý na pravou stranu. Toto je žaludeční bublina, která v oblasti hrudníku nemá vůbec co dělat. A toto je jediná plicní tkáň, která je na té pravé straně. Ta levá plíce je extrémně utlačená a to je ten hlavní problém, který ty děti mají. Oni se narodí a podle míry dislokace objemu toho materiálu mají závažnou formu plicní hypoplázie. A to je ten základní problém, který potom musí neonatologové řešit. Tam není problém během nitroděložního vývoje, ale je problém s tou postnatální péčí. Tady vidíte další obrázek, vlastně dislokace srdce na pravou stranu, žaludeční bublina, tady vidíte střevní kličky a tady vidíte tu plicní tkáň na pravé straně. A z těchto nálezů, vidíte, že nejsou úplně ilustrativní, se nelze divit, že celá řada ambulantních specialistů, kteří třeba nemají dobrou ultrazvukovou techniku, nemají zkušenosti, tuto vadu přehlídne. Pokud máme pacientku, která má podezření nebo u které víme, že má brániční kýlu, tak se dá použít ještě magnetická rezonance. Tady vidíte opět na tom skenu vlastně dislokaci orgánu dutiny břišní do orgánu do dutiny hrudní. Ale my v současné době rutině tuto diagnostickou modalitu nepoužíváme, protože už víme přesně, jak ty ultrazvukové nálezy vypadají a tento způsob vizualizace nepotřebujeme. Jsou ale pracoviště, které stále v případě určitých pochybností tento systém pomocí rezonance zobrazují. To, co je zajímavé, je položit si otázku, jsme schopni na základě toho ultrazvukového skenu říct, jak závažný stav ten plot má, jak velkou míru plicní hypoplázie můžeme očekávat. My v současné době máme jediný systém, který funguje na tom, že se v úrovni čtyřdutinové projekce srdeční udělá axiální řez, najde se plicní parenchym v případě levostranné brániční kýly té pravé plíce, vypočítá se plocha a vztáhne se k ploše hlavičky vměřené v úrovni bipedetálního průměru. To je jediný systém, který v současné době víme, že nám umožní říct, ten jedinec má mírnou, středně závažnou, nebo dokonce kritickou formu plicní hypoplázie. A my dneska víme, že pokud se ten plot nachází v této kategorii středně závažné nebo mírného rizika plicní hypoplázie, že není zapotřebí provádět intrauterinní intervenci, je dobré akorát ten plot pozorovat, snažit se, aby byl porozen v termínu, když mu hrozí předčasný porod, aplikovat kortikosteroidy té matce, ale není účelné provádět intrauterinní intervenci v této kategorii. To, co ale v současné době víme, že má význam tu intervenci provádět tady, podívejte se, jaká je tady. Tam je prakticky jenom 10-15% pravděpodobnost, že ten plot může přečít a běží studie, která analyzuje tuto kategorii plicní hypoplázie. Tady vidíte práci, která byla poprvé publikovaná v roce 2004, a autorem této práce je profesor Deprest. Profesor Deprest je gynekolog a porodník, který pracuje v Lovani a v Belgii. A ta jeho geneze, jak se dostal k této oblasti, je velice zajímavá. On byl výhradně gynekologický operatér a uměl excelentně v 90. letech pracovat s gynekologickou endoskopií. Jel v rámci kurikula, jel na stáž do Londýna a dostal se k věhlasnému profesorovi, který dělal výhradně fetální medicínu.
A to spojení vedlo k tomu, že on vlastně se spolupodílel nebo vyvinul systém instrumentária, který se používá nejenom pro operaci brániční kýly, ale i pro operace celý řady jiných patologií, za chvilku uvidíte. V současné době představuje intrauterinní operace, která se nabízí těhotným s tou kritickou nebo závažnou formou plicní hypoplázie, následující technika. Pomocí fetoskopu, který se zavede do té těhotné dělohy, se najdou ústa toho plodu a ten fetoskop, který je mylně zakřivený, má pracovní kanál a zavede se těsně na bifurkaci trachei balón, který se nafoukne. Tím pádem se uzavře trachea a tekutina, kterou se cernují plíce, se hromadí vlastně v bronchiálním stromu a ta tekutina vede k tomu, že ty plíce se rozvinou a usnadní tu postnatální ventilaci a dramaticky snižují mortalitu a morbiditu toho jedince po porodu. Ten balon se zavádí kolem 28. gestačního týdne, ale zároveň se musí vytáhnout. Musí se vytáhnout kolem 34. týdne a byla popsána celá řada komplikací a úmrtí dětí, které byly porozeny, měly balón a ty lékaři to nebyli schopni zvládnout a odstranit. Ano. A tady vidíte, my jsme v současné době máme provedené tři případy intrauterinních intervencí u dětí s brániční kýlou. Tady vidíte ten zakřivený fetoskop a tady vidíte ukázku, jak vypadá ten balónek. Ten balónek je vyvinut speciálně s tímto účelem a on vypadá, ta iniciální velikost je jako zrnko rýže, když je prázdný, ale pak se dá naplnit do této velikosti. Ta délka je zhruba 2,5 cm a tím fetoskopem se dá skutečně pod ultrazvukovou, jednak máte optickou kontrolu, kde jste v té trache a zároveň se díváte ultrazvukem, máte možnost dostat se nad karínu a tam ten balón nafouknout a vypustit a uvolnit ho z toho fetoskopu a okludujete ty dýchací cesty. Tady máte ještě vidět jenom ukázku, jak to potom se dá monitorovat simultánně během té intervence na tom operačním sále. A ten výkon se dělá bez celkové anestezie, jenom v lokální anestezii. A ta těhotná vlastně zůstává na tom pracovišti potom do 34. týdne. Nepouští se prakticky domů, pokud pochází z pracoviště, které není schopno tento balón znovu odstranit, aby se předešlo případným komplikacím při porodu. My jsme v současné době, máme za sebou tři intervence z tohoto typu. Z těch třech případů máme zatím jeden a následně po porodu se operuje ten defekt. To už potom provádí chirurgové, dětští chirurgové. Tady vidíte náš první případ. Tady to byl bohužel případ, který nedopadl dobře. To byla pacientka, která žila dlouhou dobu v Velké Británii. Tam oni udělali tu diagnostiku, pak se dostala k nám, ona se vrátila, protože si nemohla dovolit vlastně uhradit ty náklady s tou intervencí. Bohužel se jednalo o ten jeden z nejzávažnějších případů a i přesto, že ten plod, ten balónek dostal, tak se nedařilo postnatálně neonatologům vlastně tu situaci zvládnout. Ta hypoplázie byla tak závažná, a tady vlastně vidíte, že jediná část plíce, kterou ten novorozenec měl, byla vlastně tento malý okrsek. Ano. Takže ten novorozenec asi po třech týdnech, po té, co byl na ECMU, na vlastně mimotělním oběhu vlastně zemřel. Takže zatím vlastně nám žijou dvě děti. Další kategorii patologických stavů, které řešíme, jsou vrozené vývojové vady, vybraná kategorie vrozených vývojových vad, postihujících uropoetický systém. Těch vrozených vad je celá řada a pravděpodobně v současné době ta nejlépe prostudovaná je kategorie vrozených vad, které souvisí s tím, že
ten plod nemá možnost mikce a nemá možnost vypráznit moč nakumulovanou v močovém měchýři. Je to vrozená vývojová vada, která postihuje s naprostou častostí jedince mužského pohlaví. A to, co je důležité, že dovedete si určitě představit, pokud máte plod, který generuje, jehož horní cesty močové produkují moč, ta se hromadí v močovém měchýři, ten močový měchýř se nemůže vyprázdnit, tak to generuje stav, který je spojen s anhydramniem. Ten plod vyrůstá v prostředí bez plodové vody. To má dramaticky negativní vliv na pohybový aparát, na plicní aparát. Z dlouhodobého hlediska se přetíží ledviny. Ty funkčně potom selžou a ty objemy té moči v té dutině břišní jsou obrovské. To znamená obrovská distenze břišní stěny, atrofie svalstva a rozvinutí komplexu označovaného jako Prune-Belly syndrom. Když ten jedinec se potom narodí, ten močový měchýř se vyprázdní, tak vlastně ta břišní stěna vypadá jako sušená švestka. Proto se to tak popisuje. Tady vidíte ultrazvukový nález. Je to plod, který je ve 13. gestačním týdnu. To je totiž první období, kdy my jsme schopni už koncem prvního trimestru přijít na to, že něco takového hrozí. Ten nález se označuje jako megavezika a patří to mezi 5 základních vrozených vývojových vad kritických, které jsme schopni verifikovat už koncem prvního trimestru. To znamená, pokud ten lékař, který se o tu těhotnou stará, má znalosti, má dobrou vizualizační techniku, tak je schopen tyto stavy detekovat. My v současné době víme, jakmile vidíme tento nález, první, na co musíme myslet, je tam vysoká asociace s vrozenou vývojovou vadou, konkrétně s trizomií 13 a 18. To znamená, je to indikací ke karyotypizaci. Pokud je karyotyp normální, musíme uvažovat na to, že ten jedinec může mít problém se subvezikální obstrukcí a může tam být uretrální chlopeň, v případě, že to je chlapec. Tady vidíte ukázku, to je případ starý asi 3 měsíce. Pacientka v 15. gestačním týdnu a celá dutina břišní je vlastně deformována tímto útvarem a to je přeplněný močový měchýř. První otázka, kterou si musíme položit, jsou ještě funkční ledviny? Má vůbec ještě význam nějakou intervenci dělat? Protože v případě, že bude selhaná renální funkce, tak ten jedinec, i kdyby se narodil, tak vlastně jediná cesta je dialýza a následně transplantační program, který se dá udělat až při hmotnosti 10 kg. To znamená extrémně svízelná situace. My v této situaci máme vypracovaný následující postup. Pod ultrazvukovou kontrolou se nejprve, tady vidíte, ty výkony se provádí v lokální anestezii, pod ultrazvukovou kontrolou se vlastně zavede jehla do močového měchýře, tady to vidíte, a provede se jednoduchý test. Odebere se moč, zredukuje se ten objem na minimum a zajímají nás 2 věci. Za jak dlouho se ten močový měchýř naplní a jaké je složení moči a hlava pátráme hlavně po beta-2 mikroglobulínu. Pokud jsou koncentrace beta-2 mikroglobulínu v normálním referenčním rozmezí, je to pro nás známka, že ledviny jsou funkčně v pořádku a ten test zopakujeme ještě za 48 hodin. Když se ten močový měchýř znovu naplní, uděláme to samé. A pokud je tam koncentrace beta-2 mikroglobulínu v pořádku, tak víme, že ty ledviny jsou funkční. A následuje další krok, který spočívá, tady vidíte jenom ukázku, jak se vlastně odsává, ta moč z toho močového měchýře, až ten močový měchýř je celý prázdný. A tady vidíte druhý krok. Ano? My se tady v tom případě řídíme literárními daty, které jednoznačně, dají se ještě vyšetřovat. Ještě se vyšetřuje sodík a chloridy, ale beta-2 mikroglobulín je z těch literárních dat nejpřesnější indikátor, který poukazuje na
zatím ještě zachovanou renální funkci. Ano, to je jediná informace, kterou jsem mám schopen k tomu poskytnout. A v případě, že víme, že ty ledviny fungují, nastupuje druhý krok. Asi tušíte, co se děje, zavedeme šant. Zavedeme vezikoamniální šant, to znamená trubičku do močového měchýře, která má tvar takového prasečího ocásku a ta moč se derivuje přes tu trubičku z močového měchýře do amniální tekutiny, ten plod roste, močový měchýř je prázdný, doplní se amniální tekutina a tady vidíte obrázek toho nataženého pigtailu na tom vodiči, použijeme tento troakár, ten dáme do močového měchýře a tady vidíte ukázku, to je ten samý plod. Tady vidíte vlastně tu část, která je srolovaná v močovém měchýři bezprostředně po té intervenci a tady vidíte tu část, která vlastně drénuje tu moč do amniální tekutiny. A to těhotenství pokračuje. V současné době máme udělané 3 případy. Máme jeden porozený plod, jedna paní je těhotná a jeden plod ta paní potratila za 5 dnů po té intervenci. To znamená, že ty úspěchy samozřejmě jakoby nejsou 100%, ale je to určitá možnost, jak té ženě dát šanci, aby ta nemocnost toho jedince byla aspoň nějaká byla. Ten poslední případ, který řešíme, je pacientka, která je, ona je turnerka, je po in vitro fertilizaci, má darovaný oocyt a je to pravděpodobně asi jedna z jejich posledních možností, jak může donosit dítě. To je ta paní, která ještě stále těhotná. Takže to jsou šanty v případě subvezikální obstrukce. Tak. Já jsem nastoupil v roce 1993, když jsem skončil fakultu, na kliniku gynekologie a porodnictví v Apolináři. A první porod, který jsem viděl, byl porod plodu s poruchou u závěru neurální trubice. Vidím to jako dneska, tu těhotnou rodil profesor Doležal. O té vadě se vědělo dlouho. Ta žena byla hluboce věřící a i přesto, že jí byla navržena, bylo jí navrženo ukončeno těhotenství, ona se rozhodla to těhotenství donosit. Ano. Víte, že existuje screening v České republice již od 80. let na poruchu u závěru neurální trubice. Ta klasická verze byl screening pomocí alfa-fetoproteinu v 16. týdnu. V současné době AFP v 16. týdnu už neděláme, protože víme, že máme techniku 100% senzitivity v prvním a ve druhém trimestru, jak ty děti nají, takže od AFP se pomalu upouští, už to není to metoda první volby. A já bych vám chtěl odprezentovat další kategorie vrozených vývojových vad, které v současné době se zvažují, že jsou pro intrauterinní intervenci. Tady vidíte práci z roku 2014. Je to práce, která vyšla v prestižním časopise ve Velké Británii a ta práce odprezentovala prospektivní randomizovanou studii, která byla publikovaná ve Spojených státech. Jmenovala se MOMS study a ta práce pracovala s hypotézou. Jedinec, který se vyvíjí a má poruchu u závěru neurální trubice, to znamená spinu bifidu, a ten defekt je vystaven působení plodové vody, tak ten jedinec, který je operován až po porodu, má podstatně horší výsledky z hlediska funkce nervového systému, než jedinec, který je operován nitroděložně. To byla hypotéza a skutečně oni prokázali na poměrně velkém souboru, že děti, které byly operovány nitroděložně, měly podstatně lepší a měly nižší morbiditu. V roce 2014 tam byla dokonale popsaná technika a všechno to bylo založeno na otevřeném výkonu. To znamená laparotomie, hysterotomie, luxace plodu do operační rány, uzávěr defektu, vrácení plodu zpět, doplnění vody, sutura hysterotomie a čekalo se.
Já jsem v roce 2014 jsem měl možnost absolvovat konferenci fetální medicíny ve Španělsku v Marbele. A tady vám ukážu video, které jsem tam viděl. Já jsem to točil na iPad a ono je to vzhůru nohama, tak se nezlobte, ano. Ale já jsem tenkrát, když jsem viděl tento obrázek, tak vlastně vidíte laparotomii, otevřenou dělohu, byl to pan doktor z Ria, a on tam tenkrát ukazoval určitou svoji vlastní modifikaci toho postupu, který odprezentovali ti kolegové v té Americe. Od té doby v Evropě vzniklo několik pracovišť, které touto cestou jdou. Tady vidíte pacientku, která k nám byla odeslaná. Byla k nám odeslaná na základě suspektního ultrazvukového nálezu ve 20. týdnu. Byla to lékařka s diabetem, která otěhotnila po umělém oplodnění. Tady vidíte ty typické markery, o kterých dneska víme, že mají 100% senzitivitu, jak jsme schopni najít spinu bifidu během mitrogeložního vývoje. Tady vidíte ta axiální řez hlavou a ta hlava má tvar citrónu tady vepředu, proto je to lemon sign. A tady je řez zadní jámou lební, kde vlastně je herniovaný mozeček a není tam cisterna cerebrí magna, a proto se tomu říká banana sign. A to my dneska víme, že to je vysoce selektivní marker pro poruchu u závěru neurální trubice. Tu pacientku k nám poslali, my jsme ji vyšetřili a tady jsme skutečně prokázali poměrně velký defekt v oblasti bederní páteře. Tady vidíte prostorovou rekonstrukci a vlastně tady je zřetelná výrazná dislokace osifikačních center obratlových oblouků. A tady vidíte ještě 3D model, 3D rekonstrukci vlastně toho defektu. A udělali jsme rezonanci, tady vidíte typický skern Arnold-Chiario malformaci, kdy mozeček v důsledku toho, že je defekt v oblasti bederní páteře, uniká mozkomíšní mok, je tam pokles tlaku a ten mozeček se herniuje do oblasti zadní jámy a do oblasti foramen magnum a vytváří tento typický obraz. Tady vidíte ještě pokračování toho skenu, který jsme udělali z toho důvodu, aby jsme skutečně měli exaktní představu o tom, kde ten defekt je lokalizován. A paní doktorka tenkrát nebyla úplně schopná říct, v jakém rozsahu to je. A co jsme udělali dál? Protože od roku 2012 pracujeme s tím centrem belgijským profesorem Deprestem, tak jsme mu zavolali, pacientku jsme mu oddemonstrovali a odjeli jsme s ní do Lovaně, kde oni udělali jednu z prvních operací vlastně v Belgii. Ten profesor Depreste byl učit tu techniku u těch kolegů v těch Spojených státech. Já vám ji někdy ukážu. Ano. To vlastně je první pacientka z České republiky, která byla operovaná. Tady vidíte provedenou hysterotomii, respektive laparotomii. Tady se jenom ukazuje, kde udělá se ultrazvuk, aby se zjistilo, kde je placenta, aby se neřízlo do placenty. To by byla kritická chyba, která by způsobila silné krvácení, v tom výkonu by se nemohlo počítat. V případě, že je placenta na přední stěně, udělá se jednoduchá věc. Obdobně, jako jak jste to viděli na tom prvním obrázku, se anteponuje děloha a udělá se incize mimo tu placentární tkáň. Udělá se hysterotomie a pomocí speciálního stapleru se přišijou obaly k okraji té hysterotomie, aby nedošlo k tomu, že se dislokují obaly laterálně a dostane se mezi amnion a chorion plodová voda a mezi myometrium. To je poměrně závažná komplikace. Během celé té operace ten plod je předtím sedován, se luxuje ta část s tou prolabující neurální tkání do oblasti té hysterotomie, odsává se plodová voda. Plodová voda není problém, tu normálně nahradíte Hartmannem a ten plod potom domočí. Ano. A tady vidíte, a pak přistupuje dětský neurochirurg, který úplně identicky jako postnatálně odpreparuje ten vyhřezlý neurální vak a vlastně uzavře ten defekt, včetně kůže ve dvou vrstvách.
A pak zase ten, pak zase vstupuje do hry ten porodník, který uzavře tu hysterotomii a dělo se vrátí zpátky, dají se tokolytika a čeká se. Tak. Ta pacientka podstoupila ten výkon, zůstala v Lovani. Já jsem měl možnost se toho výkonu účastnit jako asistent a za týden nám ji vrátili. Udělali ji rezonanci, ta rezonance prokázala, že se vytvořil mozkomíšní mok, ten mozeček vystoupil z té herniace v oblasti té zadní jámy a tu paní nám vrátili. Paní přijela, vrátila se, byla v Čechách 10 dnů a pak mi jednou volala v noci, že prostě má teplotu a že jí bolí břicho. Takže jsme jeli do práce, podíval jsem se na ní, měla klidový nález na děloze, ale samozřejmě začala kontrahovat. V případě těchto stavů vždycky se musí myslet na možnost intramniální infekce. A samozřejmě já jsem měl strach o to, aby měla nějakou závažnou sepsi, aby ještě nepřišla o dělohu a vlastně úplně byla ukončena reprodukce. Takže jsme jí dali antibiotika, kontrolovali jsme markery zánětu, ty letěly nahoru, dali jsme jí indukci plicní zralosti a za dva dny od té epizody jsme ji museli porodit, protože vykazovala známky jakoby sepse, chorioamnitidy a vykazovala děložní činnost. A já jsem samozřejmě měl strach, aby jí nepraskla děloha. My jsme ten plod porodili, ten plod byl porozen za tři týdny od té intervence, vážil 900 gramů. Tady vidíte, jak vypadala ta pát, vlastně ta oblast těch zad tam, kde bylo předtím operováno, to znamená za tři týdny ten defekt se vlastně takhle krásně zahojil. A tady vidíte, jak ten plod vypadal bezprostředně po tom porodu. Tady by mělo běžet video. To se teda omlouvám. No teda se fotcí na... A tady vlastně vidíte, jak ty dolní končetiny, tuhle to je asi měsíc po porodu, a všimněte si, jak ten plod, jak ten novorozenec za chvilku i ohne dolní končetinu v kolenním kloubu. Byl tam. Samozřejmě nekontrolovaný odchod stolice a já jsem tenkrát měl obrovské pochybnosti o tom, že jsme udělali dobře a že jsme té pacientce tu intervenci nabídli. Ano. Já jsem s tou paní neustále v kontaktu do dneška. Tak se bohužel přidala ještě další komplikace a sice došlo k rozvoji hydrocefalu, což je komplikace, která je závažná a která vyžaduje zavedení stentu. Ten stent se zavedl v Motole a ten další postnatální vývoj byl takový, tady vidíte jenom vlastně ultrazvuk, který ukazoval dilataci zadních rohů postranních komor, nicméně tady vidíte, to mi ta maminka poslala, vlastně zhruba asi po třech měsících, kde vidíte, jak ty dolní končetiny vypadají úplně jinak. I ta trofika té svaloviny vypadá jinak. A tuhle z té obrázek, který je tuším asi tři měsíce starý, s tím, že ta hočička, co se týče stolice, je plně kontinentní. A jediný problém, který tam je, je s motorikou chodidel. Ano, ale oni stále rehabilitují. A já jsem se jí ptal, jestli ona toho lituje, toho rozhodnutí, vlastně, které podstoupila, a ona mi říkala v žádném případě. Já se domnívám, že do budoucna my budeme konfrontováni s čím dál tím větší skupinou, jak se mění reprodukční chování naší populace. To znamená, těhotenství jsou odkládány do vyšších gestačních týdnů, celá řada žen je po in vitro fertilizaci, tak budeme konfrontováni s čím dál větší skupinou lidí, kteří budou usilovat o to, v případě, že se přijde na nějakou vrozenou vývojovadu třeba tohoto typu, že nebudou chtít ukončení. Jo? A prostě jich bude čím dál tím víc. A my prostě musíme být schopni těm lidem nabídnout nějakou cestu. Takže to je další patologie, kterou jsem si pro vás připravil. A poslední bude věc, která je naším v současné době denním chlebem. A to jsou dvojčata. Jsou to monochoreální dvojčata, a já jsem si pro vás připravil jenom takovou ukázku toho, co v současné době se nám krásně rozběhlo a co děláme prakticky
několikrát za měsíc a třeba dneska jsme operovali jednu paní. Vy určitě všichni víte, že otázka vícečetné gravidity je obrovský celosvětový problém. Počet vícečetných těhotenství stoupá. Těch příčin je celá řada. Víme, že základní rizikový faktor je věk. A víme, že významný rizikový faktor je asistovaná reprodukce. Možná někdo z vás bude dělat gynekologii a porodnictví a my jsme v současné době konfrontováni s poměrně negativním jevem, který praktikují centra, která dělají asistovanou reprodukci, a sice, aby se zefektivnila ta technologie asistované reprodukce, tak dělají takzvané ICSI. To asi víte, co to je, že se vlastně nedělá to in vitro oplodnění, se nedělá už tak, že by se smíchalo to vajíčko s tím ejakulátem toho muže, ale vezme se spermie a ta spermie se pomocí mikromanipulátoru vloží do jádra toho vajíčka. My v současné době víme, že tato technologie dramaticky zvyšuje výskyt monochoreálních dvojčat. Mě úplně uniká, a za poslední 3 měsíce jsme měli asi 4 paní, které měly komplikace v souvislosti s monochoreální graviditou po in vitro fertilizaci technikou ICSI. A mě úplně uniká, jak je možné, že ta centra těm lidem to vůbec neříkají a vůbec touto technikou v tak obrovské míře pracují. Tady vidíte zajímavou informaci, že celá řada vícečetných gravidit je spojená s poměrně významnou incidencí komplikací typu předčasného nástupu děložní činnosti, předčasného otoku plodové vody a ukončení těhotenství z medicínské indikace v důsledku toho, že tam něco není v pořádku s těmi dětmi. Taky je třeba ale říct to, že ta péče o ty děti je natolik dobrá, že úmrtnost klesá. Tady vidíte trend v České republice. Vidíte, že od roku 2010, v roce 2010 byla udělaná velká studie v rámci Evropy a kdo myslíte, že byl na prvním místě v počtu dvojčat v Evropě? Byli jsme to my na druhém místě a druhé bylo Holandsko. První bylo Holandsko, poslední byli Rumuni. Tady vidíte, že od roku 2010 počet vícečetných těhotenství klesá a je to v souvislosti s legislativou. To možná někteří z vás ví, že se sjednotila odborná společnost, dala doporučení a ve spolupráci s pojišťovnami ženy, které po první 2 embryotransfery odmítnou transfer více embryí, mají potom jeden cyklus zdarma. Což se odrazilo naštěstí v těchto číslech. Tady vidíte, až čísla do roku 2015, ten sestupný trend zaplať pánbů trvá. Tento obrázek si myslím, že je na ten sem pyšný, protože ukazuje co? Že v UPMD máme nejvíc monochoreálních dvojčat v celé České republice. A je to právě dáno tím, že už se o nás ví, že tyto případy koncentrujeme a kolegové z ostatních pracovišť tam je posílají. Schéma, které všichni znáte, dizygotická dvojčata, 2 vajíčka, 2 spermie, gravidita je vždy dichoreální, diamniální. Monozygotická dvojčata, 1 spermie, 1 vajíčko a varianty, které vzniknou, jsou tyto 3. Tady je třeba vědět i to, že i monozygotická dvojčata mohou být dichoreální. Ta dvojčata, která nás zajímají, jsou tyto 2 kategorie. Ty, které mají společnou placentu. Tady jenom vidíte, abyste měli určitou představu, jak souvisí časová posloupnost rozdělení společného embryonálního základu s chorionicitou. Čím déle se ten embryonální základ rozdělí, tím je větší pravděpodobnost té možné komplikace, včetně srostlic. Já jsem srostlice dosud viděl 3 případy. Všechny ty ženy se rozhodly podstoupit ukončení. A tady jenom vidíte ještě počty, abyste věděli, že dichoreální představují zhruba 2/3 a teda dizygotická dvojčata, monozygotická představují 1/3
a z toho 20% všech dvojčat jsou ty komplikované případy. S rostlice věc, která je vždycky atraktivní, ale je extrémně vzácná a jak jsem říkal, vyjel jsem 3 v prvním trimestru, všechny byly ukončení. A to, že se jedná skutečně o závažný stav, který nejsme stále v České republice schopni dobře zvládat, ukazuje tento případ. Pacientka po in vitro fertilizaci, oba dva mrtvé plody. Těhotenství vedené jako monochoreální, monoomniální ambulantním specialistou. Pacientka přichází, mrtvé děti, ultrazvuk jsme udělali a nesedělo nám tam to, že tady vidíte tu přepášku. To určitě nebyly monochoreální, monoamniální. Problém byl ten, že ta žena měla centrální prévii, byla po IVF, nešlo ukončit to těhotenství vaginálně, takže musela mít malý císařský řez. A tady vidíte hydropický plod, recipient, a tady vidíte ten donor, který měl vlastní obal a diagnoza je jasná, jednalo se o monochoreální, diamniální dvojčata, kde ten ambulantní specialista nebyl schopen a nerozeznal, že tam běží transfuzní syndrom. A to z toho rezultovalo. To znamená, obrovská jakoby finanční výloha, která byla úplně marná a samozřejmě to obrovské riziko i pro další reprodukci té ženy. Tady vidíte ty obaly ještě jednou a tady vidíte tu anastomózu. Toto je ukázka monochoreální placenty. Jeden společný placentární parenchym, 2 inzerce. Ta samá placenta, rentgenový snímek po nástřiku rentgen kontrastním materiálem a tady vidíte anastomózy. Anastomózy jsou u monochoreálních dvojčat přítomny téměř vždy v 95-7% případů. Jak je ale možné, že u řady případů ta monochoreální komponenta se vyvíjí bez problému? My dneska víme, že 90-97% monochoreálních dvojčat má anastomózy a probíhá takzvaná balancovaná bilaterální transfuze. To znamená, dochází k výměně krve a to těhotenství pokračuje. Ale může se stát, že v souvislosti s typem a kalibrem anastomóz se ta rovnováha naruší a jeden z těch plodů dostává té krve víc na úkor toho plodu druhého a rozvíjí se transfuzní syndrom. Další kategorie patologií, kterou můžeme pozorovat u monochoreálních dvojčat, je skutečnost, že ten společný placentární parenchym není rovnoměrně rozdělen, ale jeden plod má větší část a druhý menší. A tím pádem ten plod s tou menší částí významně strádá. A to je základní mechanismus patofyziologie u monochoreálních dvojčat, to znamená přítomnost anastomóz a nerovnoměrné rozdělení placentárního parenchymu. Co myslíte, že se stane, když jeden plod z těchto monochoreálních dvojčat zemře? V důsledku tlaku, poklesu tlaku v té cirkulaci toho mrtvého plodu, proudí krev z toho živého do cirkulace toho mrtvého a ten plod, který žil, umírá záhy a nebo má hypoperfuzi CNS a následné trvalé změny hlediska psychomotorického vývoje. Tady vidíte, jaká je pravděpodobnost, když jeden plod umře, že umře ten druhý a jaká je pravděpodobnost trvalého handicapu, když přežije ten druhý jedinec. To znamená, naší snahou je nedopustit, aby zemřel jeden z těch, aby nekontrolovaně zemřel jeden z těch plodů. Základním pravidlem, kterým se musíme řídit v případě, že sledujeme těhotnou, která má dvojčata, musíme vědět, jestli ta dvojčata jsou dichoreální nebo monochoreální. Jsou jednoduchá pravidla, která stále, ale spousta ambulantních specialistů není schopna rozlišit. Ale ta diagnostika je jednoduchá a to, co je důležité, my jsme schopni na to přijít už v prvním trimestru. To znamená těhotná 8. týden, my jí řekneme, vy máte dvouvaječná dvojčata, nic se neděje.
Vy máte dvojčata jednovaječná, ale dichoriální, nic se neděje. Vy máte dvojčata jednovaječná, monochoriální. Pozor, je problém. A tady jenom vidíte, to je takzvaný lambda sign a to je takzvaný T sign. To je typický pro monochoriální komponentu. Ta specifita a senzitivita je vysoká. A tady vidíte ukázku ještě jednou. Placenta dichoriální, placenta monochoriální. Ultrazvuk, domnívám se, že skutečně ve zkušených rukách nemůže se stát, abyste si mysleli, že toto jsou jednovaječná dvojčata. Jsou možná monozygotická, ale jsou dichoriální. Není problém. Tady vidíte pátý gestační týden, 4 plus něco, dva gestační vášky, o pár dnů později. To jsou typické charakteristiky, které jsou jasné pro dvojčata dichoriální a nemůžete to splést. To je jenom ukázka obalů, jak jste skutečně schopni tam rozlišit ty jednotlivé vrstvy. Ale tady je ten nález zcela odlišný. Jedna choriová dutina, dva žloutkové váčky, to znamená, jsou to monochoriální dvojčata a protože jsou tam dva žloutkové váčky, tak asi budou diamniální. A tady vidíte jenom ukázky. Tady vidíte krásné, typické ultrazvukové markery, které vám jasně říkají, že toto je zdvižený prst, jedna choriová dutina, tudíž jedna společná placenta a dvě amnia. A tady, když se podíváte, toto byl případ, kdy jsem... Co by vás napadlo, že to může být? Jedna choriová dutina, jeden žloutkový váček a dvě embrya, která jsou těsně u sebe. A nebyl jsem schopen diferencovat hranici. Myslel jsem si, že jsou to srostlice. Když jsem je ale viděl za týden později, to jsou oni, tak jsem si všimnul, tady to je ono, tak jsem si všimnul, že hlava jednoho je tady a hlava druhého je tady, tak to nemohly být srostlice. Byly to monochoriální, monoamniální dvojčata a to těhotenství normálně pokračovalo dál. Pak ještě uvidíte jeden nález toho. Tady vidíte monochoriální, monoamniální dvojčata, jak jsme schopni krásně si zobrazit pupečníky a zjistit si, jaká je vzdálenost. Co myslíte, co je větší riziko, když jsou pupečníky blízko u sebe nebo daleko od sebe? Co myslíte pro rozvoj transfuze? Větší riziko je, když jsou blízko u sebe. Čím dál jsou od sebe, tím riziko transfuze klesá. Tady vidíte ukázku monochoriálních, monoamniálních dvojčat. To byly tamty, jak jste předtím viděli, jak jsem si myslel, že jsou to srostlice. A tady vidíte konvolut pupečníků, které způsobují, že tyto stavy jsou extrémně rizikové a ukončují se dříve už ve 32. a 4. gestačním týdnu, protože je logické, že tento stav může mít katastrofální následky. V anglosaském písemnictví se to označuje jako cord entanglement, propletení pupečníků. Tady vidíte další. A tady vidíte s širokou arteriozní anastomózu. Tady, která, co myslíte, že se stane, když tento plod zemře s tímto pupečníkem? Přes tuto anastomózu ta krev během pár sekund vyteče z toho živého plodu do toho mrtvého a je konec. Stále se v praxi stává modelová situace. 30. týden, paní s monochoriálními dvojčaty přijede, zjistí se, že jeden plod je mrtvý. Co si myslí, že se stane? Co napadne toho porodníka udělat? Ten druhý plod žije. Co udělá? Udělá císařský řez. Jaký si myslíte, že je výsledek? Pokud ten plod žije a běží transfuze akutní, už je rozhodnuto o negativním osudu toho plodu. To znamená, ta žena má laparotomii a má plod, který může mít dramaticky negativní průběh. A vy jste schopni i velice jednoduše přijít na to, jestli ten plod má anémii. Změříte mu průtoky v hlavě a víte, jestli je anemický nebo ne. Ale stále se děje to, že prostě hned se udělá sekce a výsledkem je tragédie pro tu rodinu. Co myslíte, že je toto?
Ty plody jsou tam tři, ale je to paní po IVF. To jsou dichoreální trojčata a tady je monochoreální komponenta. To znamená tři děti, z toho toto je samostatná placenta, tady máte dvojčata, jednovaječná s jednou placentou. S tím se setkáváme a to ještě dál tu situaci zkomplikuje, ano, když zvažujeme některé postupy. Jaké jsou patologické jednotky u monochoreálních dvojčat? Je to samozřejmě kategorie vrozených vývojových vad, která je dvojnásobná oproti dvojčatům dichoreálním. A pak je to transfuzní syndrom, selektivní fetální růstová restrikce a možná, že nikdo z vás neslyšel o takzvané TAPS sekvenci, která je typická pro monochoreální dvojčata po 30. týdnu, kdy ty plody nemají přesun přes malé anastomozy plazmy, ale jenom formovaných krevních elementů. A tady vidíte, že ten jeden plod má policytémii a ten druhý plod má anémii. Transfuzní syndrom my klasifikujeme do 4 stupňů podle závažnosti, přičemž se snažíme, aby stupeň 4 nebo 5 nenastal. Máme přesné ultrazvukové charakteristiky, na základě kterých jsme schopni říct, jaký stupeň ta těhotná má. To přeskáču, to si myslím, že je příliš podrobné. A tady vidíte typický nález u transfuzního syndromu. Jeden plod má polyhydramnion, druhý plod má oligo až anhydramnion. Jeden plod má naplněný močový měchýř, druhý ho nemá vidět. A pak se přidávají abnormální doplodovské změny, které svědčí pro přetížení oběhového systému. Hůř je na tom vždycky ten plod, který má ten polyhydramnion, který je přetížený. Tomu se říká recipient. Tady máte ukázku, jak jsme schopni poměrně pečlivě změřit na základě rychlosti průtoku krve v arteria cerebrí media, jestli ten plod má anémii. Když ten plod má anémii, krev je řídká a teče mu rychle v oblasti arteria cerebrí media. Je to technika, která má vysokou senzitivitu. To, co je zajímavé, je otázka fetální růstové restrikce. My totiž víme, když ten jeden plod má zpomalený růst, že opět může dojít na základě doplerovských parametrů v umbilikální artérii k odúmrtí. A jsme schopni predikovat, za jak dlouho se tomu tak stane. Nejsme schopni to akorát říct u tohoto typu, kdy se různě rychle střídají průtoky v umbilikální artérii a ten plod může umřít kdykoliv. A my to nejsme schopni predikovat. A 28. týden takovýto tok a my nevíme, my nejsme schopni té ženě říct, jestli ten plod přežije 24 hodin. A tady vidíte ještě ukázku doplerovského mapování silné arteriozní anastomozy a tady vidíte patologický korelát na té placentě. Tady vidíte ukázku, jak je placenta nerovnoměrně rozdělená. Tento plod měl 1740, tento měl 818 gramů. A určitě vám je jasné, že plod, který má 818 gramů, je dlouhodobě vystaven chronické hypoxii, že má vysokou pravděpodobnost abnormálního psychomotorického vývoje. Jaké máme možnosti, jak těmto případům pomoct? Intrauterinní intervence, laserové, kdy my zavedeme do dutiny děložní optiku. Tady vidíte ukázku anastomózy. Teď se tam objeví za chvilku laserové vlákno. A spálíme tu anastomózu a zamezíme tomu transfuznímu jevu. A takto je zapotřebí proběhnout celý vaskulární ekvátor a vlastně dichorionizovat tu monochoreální placentu. Výkony se provádí v lokální anestezii. Toto jsou vedlejší nálezy. Tady vidíte ruku. Tady vidíte znovu ručičku. A tady třeba vidíte pupečník těsně otočený kolem krku u toho donora, který nemá žádnou plodovou vodu. V současné době
Je to zlatý standard řešení transfuzního syndromu. Co ale udělat, když máme ten případ té nerovnoměrně rozdělené placenty a vlastně laser nám nepomůže? Musíme vymyslet něco jiného a možností je bipolární okluze. To znamená, pokud ty rodiče s tím souhlasí a my víme, že tam významně hrozí riziko, že ten malý plod odumře a my to nemůžeme vyřešit laserem, tak zavedeme do dutiny děložní pod ultrazvukovou kontrolou bipolární forceps a ten bipolární forceps umístíme tak, že zkoagulujeme pupečník. Zamezíme přívodu krve, ten plod sice umře, ale je to ve prospěch toho druhého plodu. Tady vidíte zkoagulovaný pupečník na jednom místě a na druhém místě. Děláme vždycky dvě koagulace, to je potom následná fetoskopická kontrola. To jsme třeba dělali dneska. To byla paní, která přijela ze Slovenska, která byla 23+4, měla závažnou formu fetální růstové restrikce, typ 3, to znamená vysoké riziko náhlého úmrtí, a vy to nemůžete ve 24. týdnu vyřešit tím, že ty děti porodíte. Protože byste je zatížila extrémní předčasným porodem. A ty rodiče se rozhodli, takže jsme vlastně udělali bipolární okluzi a to těhotenství následně pokračuje dál. Jsou tam vedle sebe v té dutině děložní jak ten mrtvý, tak ten živý plod a rodíme je potom po 34. gestačním týdnu. Tady vidíte zajímavý případ. To jsou dvojčata monochoreální, monoamniální. Co myslíte, že je toto? Co je toto? To je ten propletenec, jak jste viděli na tom předešlém obrázku, jak jsou prostě propletené ty vůbečníky. Toto byl případ, to byla paní, která přijela ze Plzně a my jsme ji sledovali pro selektivní růstovou restrikci. Ten malý plod vykazoval známky z extrémně zpomaleného růstu a já jsem ji jednou brzo ráno vyšetřoval, někdy kolem 7 hodiny ráno, to je chodím brzo do práce, a ten malý plod vykazoval terminální bradykardii. To znamená, vlastně odumíral. A my jsme ji vzali rychle na porodní sál, udělali jsme bipolární okluzi, ale u těch monochoreálních dvojčat se musí udělat ještě monochoreálních, monoamniálních, se musí udělat to, že se musí přeříznout ten pupečník, aby se odpoutal ten mrtvý plod z toho konvolutu, aby se dál neutahoval ten uzel. Tady to vidíte, jak se to uřízne tím laserovým vláknem. Tady už vidíte protětý ten pupečník a ta žena potom následně porodila v 35. týdnu eutrofický plod. A toto jsme už udělali dvakrát, takhle narychlo jsme vlastně dělali v případě té těžké bradykardie a podařilo se nám vždycky vlastně ten zbývající plod zachránit. Když to udělá takhle rychle, tak to ještě význam má. A tady máte vlastně ukázku, jak někdy je extrémně složité konzultovat ten manželský pár. Jo. Řada těch párů je po IVF, řada těch rodičů je starších, je to jejich možná poslední možnost, jak mít biologického potomka vlastního a my vždycky musíme zvažovat, jak vlastně jim pomoct, aby si domů odnesli nejlépe jedno, ale nejlépe dvě, ale aspoň jedno dítě. A to byl poslední obrázek a díky vám za pozornost.